Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa z NHL 18 a možná taky posledního videa z těch předpověďových. Dneska si předpovíme, jak dopadne finále NHL, kdo vyhraje Stanley Cup a máme tu samozřejmě rozhodující zápas mezi Washington Capitals a Vegas Golden Knights. Jelikož jsem jasným fanouškem Vegas Golden Knights, jako ne, že bych Capitals úplně ten Stanley Cup nepřál, ale přeci jenom Vegas bych to přál víc a byl bych rád, kdyby vyhráli. Tak si samozřejmě zahrajeme dnes za Vegas. Doufám, že tím také někoho potěším. A ne, že tady budu jenom urážet fanoušky Washingtonu a Ovečkina. Každopádně rozhodl jsem se jasně a prostě dnes dáme přednost Vegas. A už se nemůžu dočkat, protože na tuhle chvíli jsem čekal dlouho, až budu moct natočit vlastně finálový zápas NHL. Takovou zase tu menší předpověď. No a uvidíme, jak to dnes dopadne. Samozřejmě v T-Mobile aréně v Nevadě v Las Vegas to žije. Všichni tu mají bílé šály a tady máme už zase komentátory dnešního utkání, Mike Emmerka, Eddie Holčika. A ty nám teď představí oba dva týmy. Right, Doc. Home ice, being the visiting team, doesn't really matter at the end of the day. Uvidíme, na koho se zaměří. Uvidíme. Samozřejmě nezde úplně o všechno. Jde o Stanley Cup. O tom, jestli jména hráčů Vegas nebo Washingtonu budou vyrytá na tomto krásném poháru. A máme tu přiblíženou kameru na Jonathana Marchessaulta. Výborného hráče, bývalého hráče Floridy, kde se úplně tak neuchytil, ale teď ve Vegas si myslím, že Florida musí tohoto hráče závidět. A tady Marc-André Fleury, který by opět chtěl dosáhnout na Stanley Cup. A samozřejmě už to zažil několikrát s Pittsburghem v předchozích sezónách. A samozřejmě nikdy mu nedojde ta chuť, že by si chtěl šáhnout na tento pohár. Tady máme Bradena Holbyho, výborného brankaře Washington Capitals, který dnes bude určitě velkou oporou tohoto týmu. Ale to, že nám kameramani Ovečkina nezabrali, to už nám teď vůbec nemusí vadit. Na první vůli proti sebe Carlson a Backstrom, Carlson úspěšnější a Vega se ujímá puku hned v začátku zápasu. Smith. Přihrávka neprošla, ale samozřejmě je to offside, bohužel škoda. Kousek chyběl, aby Marchessault mohl jet sám na bránu, to vypíchnutí od Smise bylo velmi dobré, ale bohužel. Vidíte, jak vlají všude šály fanoušku rytířů z Vegas. Samozřejmě doufají, že jejich tým hned v první sezóně získá Stanley Cup, což by bylo opravdu zázrak. Abych se přiznal, já Vegas teda věřil už od začátku. Už jsem jim fandil, ještě ani nebyli v NHL a když jsem zjistil, že tento tým nastoupí do NHL, tak jsem si hned koupil jejich čepici a začal jsem jim fandit. A tak nějak, když jsem viděl první zápas proti Dallasu, ve kterém zvítězili, tak jsem si říkal, že tenhle tým má velký potenciál, a opravdu se to vyplnilo, to co jsem řekl. Jsou ve finále Stanley Cupu. Wilson. Vegas ztrácí puk na modré čáře. Ovečkin. Naštěstí střela vedle. Tentokrát Fleury ani zasahovat nemusel proti svému protihráči. Perron. David Perron. Nahrávka na druhou stranu, ale tam je Jules Connolly. Vegas zaváží puk. A je to krásný gól, William Carlson otevírá skóre dnešního utkání. No tak na to se podívejme znovu. Neskutečná přihrávka mezi kruhy, ale potom jakou střelu tam vyslal Carlson, podle mě i backendem. Dívejte se na to, krásně trefil horní růžek Holbyho branky. Takže Vegas se ujímá vedení v dnešním rozhodujícím zápase o Stanley Cup. A už teď doufám, že
Právě jména hráčů Vegas budou vyryta na tomto poháru. Theodore, England, Theodore, Perron, David Perron. Málem ztratil puk, ale teď už Vegas puk opravdu ztratilo. Theodore, Perron, Haula. Přihrávka neprošla před bránu, Perron stále na puku. Haula. A je to další gól. Prosazuje se James Neal. A krásná akce. Holt by nevěří svým vlastním očím, protože po 6 minutách a 20 sekundách je už stav tohoto utkání 2-0 pro domácí. A krásná akce, podívejme se na to. Tak to byla paráda. A rytíři z Vegas tedy vedou už 2-0 v první třetině. Asistovali Haula a Perron. Alex tak. Bohužel chyba, Burakovský může vyvést puk dopředu, Niskanen. Drží se na puku, Flery přidržel puk, ale rozehrál ho do rohu. Alex tak. Dobrá akce od rytířů z Vegas. Burakovský, Chesson. A teď Flery musel zasahovat a výborným zákrokem. Je pravda, že hráč Washington Capitals už to měl trochu ze strany z úhlu, že bylo těžké trefit bránu. Dobrá práce Washingtonu. Ale odhodlání rytířů z Vegas je opravdu viditelné. A zatím se Washington drží spíše tak v pozadí v tomto zápase. Smith-Pelly. Niskanen ujíždí sám na Fleryho. Aha, opět skvělý Flery, tak vidíte, jak velmi důležitým stavebním kamenem je Flery pro tým Vegas. Teďkon trošku nervózní hra od Vegas v obraném pásmu, ale to vše teď můžou změnit tímto protiútokem. A uklidňují si ta situaci na puku. Bohužel, opět ztrácí puk a Wilson se žene dopředu. Dobře ho ale vybrusil jeden z hráčů Vegas. Neal. A Backstrom to schytal tvrdě na mantinel. Perron. Nahrávka na druhou stranu, ale Holtby se stihl přesunout. Backstrom tentokrát ujíždí hráčům Vegas. Až do této chvíle. Backstrom. A teď tam málem došlo k dorážce, která byla nebezpečná, ale Vegas opět vyváží puk. James Neal kryje si puk a posílá ho za sebe, kde byl Perron. Bohužel puk nedokázal zpracovat. Perron. Neal. Perron. Ztrácí puk. Backstrom. Stevenson. Backstrom. Wilson ujíždí sám na Fleryho. Tentokrát puk už málem skončil v brance. Takový méně jistý zákrok od Marc-André Fleuryho, ale puk naštěstí zůstal u čáry a Fleuryho dokázal přikrýt svou lapačkou. Tady ještě jednou ta šance, ale James Neal to už měl opravdu těžké skórovat. Carlson opět úspěšný na buly. Smith, Carlson, Marchessault. Drží se na puku. Střela, Holtby, kryje. Connolly, Smith, Nelson Carlsona, ale puk nezískal. Kuzněcov, Joss. Kuzněcov, velká šance Washingtonu, která opět končí na Flerin. Kuzněcov netrefil bránu. Vidíte, že i Washington se dokáže dostat do těchto šancí a už je to gól. Kuzněcov snižuje stav tohoto utkání a domácí už mají náskok pouze jednoho gólu. Evgeni Kuzněcov z
střílí gol a asistence Connolly. Podívejte se, pěkná akce, když Kuzněcov osamocený mezi kruhy trefil k pravé tyčce puk. Flery neměl šanci. Krásná střela Kuzněcova. Každopádně utkání nám pokračuje a jak vidíte na levém křídle na buli stojí Tomáš Nosek. Střelec dvou gólů z prvního finálového utkání, které bylo vítězné pro Rytíře z Vegas. Ale dneska stačí málo a může to být úplně jinak. Výborně Flery a Vegas už jenom vyhazuje. Protože tu máme konec první třetiny. Po které tedy je stav příznivější pro domácí, ale kdyby byla hra o šipnu úplně špatná, se říct nedá. Měli velký tlak a několik samostatných úniků dokonce, ale Flery výborně drží svůj tým. Vidíte, jak se třpití stadion Rytířů z Vegas. A začíná druhá třetina. Carson úspěšný. Schmidt. Marchessault. Holby. Tam do něj najali hráči Vegas. Tady by podle mě gól ani neplatil, kdyby ho dokázali dostat puk za čáru. Protože přeci jenom tam bylo bránění ve hře brankaři. Střela, která byla zblokovaná. Tudíž nedošla ani k bráně pořádně. Washington zaváží puk. Smith. McNabb. Střela, která neohrazila Holtbyho. Musel ale vytáhnout svůj pravý beton. Ovečkin. Dostal hejta. Byl odbaven od puku. Ovečkin dnes zatím není moc vidět. Vidíme, jestli se to změní v průběhu zápasu. Dobrá klička, ale bohužel se Vegas dostává útočného pásma. A teď nahození, které by mohl jako první dojet Carlson, ale není tomu tak a bude se vhazovat u pásmu obraném u Vegas Golden Knights. Respektive po pravé ruce Marka André Fleuryho, který teď drží puk. Schmidt. Carlson. Střela, kterou Holtby kryje. Bylo to spíše takové nahození na branku a možná i schválně, aby si Vegas mohlo vystřídat. Takové pojištění vazování v útočném pásmu. Střela, která orazítkovala tyč. Washington míří dopředu. Orlov. Střela zblokovaná. Neil. Perron může uhánit dopředu. A krásná akce. Tak Perron si teď sklouzl jako tučňák po ledu. To je opravdu krásné, co předvádí dnes Vegas za akce. Je vidět, že ví, že Holtby nemůže být překonán jen tak a proto ho, podívejte se, krásně ho opět vyšachovali. Respektive obranu Washingtonu vyšachovali. Teď si jenom Holtby v téhle situaci opět neměl vinu tak velkou, protože taková rychlá přihrávka do prázdné brány a když to jde takhle rychle z první, tak opravdu brankář nemá šanci. Theodor. England. Theodor. Perron. Špatná nahrávka, Jason se žene dopředu, posílá puk na Burakovského, Niskanen, výborně Flery, tak opět krásný zákrok bývalého brankaře Pittsburghu Penguins. Další šance Washingtonu, ale Neil už uklidňuje situaci a vyváží puk. Haulovi puk odskočil od hokejky. Perron se dostal puku až po několika menších soubojích.
Washington se snaží o vyhození puku. Jason, tvrdý zákrok. Legacy také moc nebere servítky z Washington Capitals. A tak to byl jasný offside, bohužel. Chybička hráčů Vegasa. Bude se vazovat před útočným pásmem Washington Capitals. Alexa. Pokus o další přihrávku přes brankoviště, která tentokrát nevyšla. Washington se žene dopředu. Wilson. Dobrá obrana od Vegas. Čela na pravý beton, ale hold by opět vychytal. A tak tady Lindberg nejspíš projel puk, kdyby ho trefil, měl před sebou prázdnou bránu. A krásná akce Washingtonu, končí gólem. A vypadá to, že se trefil Wilson. Nejsem si úplně jistý, ale zaslouženě. Ano, je to tak, Tom Wilson, asistence Backstrema, Carlson, podívejte se na to. Na úplně volného Wilsona mezi kruhy posílal přihrávku Backstrem. Flery tentokrát bez šance. A tak je opět Washington blíže k vyrovnání. Vegas by potřeboval přidat další gól, aby opět odskočilo ty dva góly. Smith. Carlson. Teď si málem Washington srazil puk sám do branky. Nechybělo moc. Smith. Výborně. Roztahuje hru do křídla. Teď bohužel se Vegas, nechci říct osvobodilo, spíše vyhodilo z útočného pásma. Přihrávkou na slepo. Střela, kterou ale vykryl jeden z hráčů Washingtonu. Marchessault. Vegas se teď drží na puku, ale drželo se až moc dlouho. Oshí. Zkouší vyvést puk. Oshí. DJ Oshí. A tahle střela byla stečovaná a ještě málem vyletěla před Fleryho. Marchessault. Nabírá rychlost. Krásná klička. Puk se dostal až k Holbymu, protože Marchessaultovi uskočil a Holby tak přikryl. Bohužel Marchessault nevyužil té krásné kličky, kterou předvedl a dál už s pukem nic nepředvedl. Hunt. Třeba ale před brankou Washingtonu je teď docela přelidněno. Bowie. Hunt. Dojíždí puk. Belmar. Carpenter. Střela, ale bohužel další gól Vegas to nepřineslo a poslední dvě sekundy do konce druhé třetiny ještě střela, ale Fleury přikryl svého levého betonu a tak je stav po druhé třetině 3-2 pro domácí, ale opět jenom o gól. Takže je vidět, že toto utkání je velice drasticky vyrovnané. Tady máme ještě ten krásný gol, který Perron stylově oslavil. A třetí třetina je před námi. Posledních 20 minut sezóny 2017-2018 NHL. A který z týmu si tedy odnese Stanley Cup? Bude to Vegas Golden Knights a nebo Washington? To se dozvíme i záhy. Tak to byl tvrdý hit. Padal pěkně, hnusně. Řekl bych, že to bylo až na hranici faulu. Smith. Vegas se stále drží na kotouči, když Washington jim to vůbec nenechává zadarmo.
Střela, kterou Holby vyrazil vyrážečkou. Jos. Holby drží, ale rozehrává. Teď málem došlo k velké chybě. Carlson. Že Vegas kombinuje v útočném pásmu. Smith. Drží se na kotouči. Carlson. Střela od Modres, zblokovaná Ovečkinem a ten se teď žene dopředu. Wilson, střelec branky Washingtonu. A tak tamhle byli dva osamocení hráči před Flerym, který výborně zasáhl. Tak stále na kotouči. Netrvalo to dlouho a už jí se ujal puku. Neil teď uklidňuje situaci. Theodor. Velká chyba, backstrem, Joss. Výborné zblokování střely od Jamesa Neela. A je to gol! Perron dává druhý gol v dnešním utkání a zvyšuje stav na 4-2 pro Vegas Golden Knights. Tady vidíte nápis, rytíři z Vegas vládnou playoff, ale podívejte se na to, Haula na Perrona a opět prázdná brána, krásný gol. Holby se výborně přemysťoval, ale a tohle opravdu byl opět krátký. Theodor, Engeland, Lindberg, Kuzněcov, Connolly, Kuzněcov, Flery drží puk, ale ještě jsou tam před bránou menší potyčky. Výborně teď Flery, výborně. Vyhledával puk a vždycky dokázal ty nebezpečné šance svým betonem vyrazit. Teď se na to ještě podíváme, kolikrát tam do něj najížděli hráči Washingtonu. Je vidět, že Washington se ještě nechce jen tak zdát. Niskanen, Orlov, střílí a Flery vyráží. Tíkin. Holby podržela, rozehrává na Niskanena. Tvrdý hit. Další tvrdý hit od Vegas. Tíkin. A tak tohle stylové vrácení. A teď se to začíná trošku mlátit v dnešním zápase. Zlomená hokejka z hitů. Střelá, je to gól! Miller prostřel Holbyho a Vegas se ujímá vedení už o 3 góly. Stav je nyní 5-2. Vidíte, že hráči Washingtonu jsou velmi zklamaní. A pozor, byl to Nosek, který tečoval střelu. Ano, Tomáš Nosek, hrdina prvního finálového utkání, se opět prosazuje. Vidíte tady tu teč. Ta Millerova střela se mi právě zdála velmi zvláštní, že jakoby jenom škrtla a Holby mu lapačku a propadla za ní, ale on to byl Nosek, který puk výborně usměrnil do brány a jestli se Nosek teď zapsal do listiny střelců a Vegas ještě zvítězí ve Stanley Cupu, tak to bude něco krásného pro českého útočníka. Myslím, že původem z Pardubic je Tomáš Nosek. Jason. Zaváží puk zpátky. Ale napukuje opět Miller. Rozehrává na Noska, ten je teď při chuti. Drží se na kotouči. Bohužel Bowie mu ho sebral. Smith Pelly. A Orpik zachytává puk na modré čáře. Hunt, Beagle. Bowie. Orpik. Perron. A bohužel. Perron posílal puk mezi nohy Holbyho. Viděli jste, že se natlačil před branku a poté se snažil puk zasunout. A bohužel to nevyšlo. A tady vidíte, jak je dnešní zápas vyhrocený. Myslím si v něm ale lépe vedou rytíři z
Vegas. Ale už posledních 5 minut do konce zápasu, takže už to vypadá velmi nadějně. A že dojde k tomu, že tým, který je první sezonu v NHL, dokáže zvítězit ve finále Stanley Cupu a odnést si tento pohár. Pak budou bujaré oslavy ve Vegas. Hlavně doufám, že hráči Vegas neprohrajou Stanley Cup nikde v automatech. To by bylo nemilé. A určitě budou z něj pít šampaňské. A samozřejmě ještě není konec, 3 minuty, může se cokoliv stát, ale to už by Vegas museli zbláznit, aby si nechali utéct tuto možnost. Zde je ale Ovečkin, který se nehodlá vzdát. Přihrává puk na Jose. Fleury ale kryje. A pozor, Ovečkin! Téměr z nulového úhlu. A dává ještě nějakou naději Washingtonu, i když zbývají poslední 2 minuty do konce utkání. Asistence Josa Backstrom, a podívejte se, jak když tady nechal obránce Vegas osamoceného Ovečkina, jak rychle dokázal vyjet před Fleuryho a puk mu pověsit do horního rohu na druhou stranu. Tak to se jen tak nevidí, takový gól. Neskutečná práce od Alexe Ovečkina, který už ale, jak vidíme i na jeho výrozu, se obává, že mu Stanley Cup nebo prsten Stanley Cupu ne, přistane na ruce. A pozor, máme tu ještě vyloučení a na trestnou lavici, pokud to je Belmar nebo Englund. To bylo jasné, je to Englund a je vidět, že je z toho velmi naštvaný, protože přeci jenom se nechal vyloučit v těch nejdůležitějších chvílích dnešního zápasu. Dneska ne. Connolly a Fleury teď podržel svůj tým. Tady můžete vidět, jak je Fleury velmi důležitým brankařem, ještě si pohodil puk v lapačce. Vidíte, Stanley Cup už se za chvíli ponese na led. Už ho tady připravují v T-Mobile aréně. A doufejme, že si ho potěžkají hráči domácího týmu. Teď málem došlo šanci pro Washington, ale Niskanen teď také výborně zachránil. Vegas. Offside Washingtonu a jak vidíte, Holtby vystartoval na střídačku a Washington teď hraje s prázdnou brankou. Takže uvidíme, jestli hráči Vegas dokáží stvrdit dnešní výhru. Krásná nahrávka na Carsona. Ještě nahrávka! Je to tak! Vegas Golden Knights se stanou vítězi Stanley Cupu. Theodore stvrzuje dnešní vítězství a Vegas už vede 6-3. Tak to je paráda. V hale to žije. Theodore už si je jistý tím, co teď provedl. Asistence Ikina Carlson. Opět krásná akce. A vidíte, že i ve 4 se dá zavařit. Vegas opravdu bezkonkurenční výkon v dnešním zápase. Ale třeba se ještě něco stane do konce zápasu, uvidíme. Orlov. Washington zlobí Vegas. Niskanen. Kuzněcov. Bohužel střela nesedla jednomu z hráčů Washington Capitals. A Vegas pouze nahazuje. Ale Carlson se dostal až k puku. Niskanen. Backstrom, Oshie. Výborný zákrok, Oshie. Střela mu byla zblokována. Kuzněcov, Oshie. Fleury. Kuzněcov, Orlov. Přetlačování před bránou a ještě šance pro Washington. 5, 4, 3, 2, 1. A vítězem Stanley Cupu se stávají rytíři z Vegas. Neboli přesně zlatí rytíři.
Vegas Golden Knights ve své první sezóně dokázali získat Stanley Cup. No tak to se na to podívejme. Vidíme velké zdrcení na straně Washingtonu, ale na straně Vegas Golden Knights je to veliká radost. Flery si opět potěžká tento pohár. A je to neskutečné, že takhle brzy, hned před rokem to bylo, co zvítězil s Pittsburghem, a po roce opět a tentokrát s novým týmem v této lize, respektive s Vegas Golden Knights. To je opravdu pohádka pro tento tým z Nevady. Aleksandr Ovečkin se teď bude muset smířit s prohrou. Možná to bude těžké po tom, co se konečně vysnil tu ten Stanley Cup a ten postup do finále, ale v tom bohužel jeho tým uspět nedokázal. Cody Eakin se zdraví s Connollym a pro pohár přijíždí Perron. A to si ještě vyzvedává Conn Smythe Trophy za nejproduktivnějšího hráče. Playoff. Ale teď už konečně dva chlápci v obleku přinesli Stanley Cup a jak vidíte, hráči tomu pořád nemohou uvěřit. James Neal tam třepal s jedním z realizačního týmu Vegas Golden Knights, jestli je to vůbec pravda. Asi potřeboval štípnout, jestli není ve snu. A tady už je Alex Tak, který přijel pro pohár. A samozřejmě Vegas už si zvedá pohár nad hlavu. Alex Tak je prvním hráčem. A myslím, že teď by si pohár zasloužil Marc-André Fleury. Protože za to, co předváděl celou sezonu, myslím si, že bez něj by Vegas tam, kde je, nebylo. Perron samozřejmě také skvělé výkony. Vidíme, kdo bude další. A je to Engelant, který fauloval ke konci zápasu. Samozřejmě teď má radost, že jeho faul ještě nezapříčinil prohru tohoto mužstva. Engelant si pohár nechává dlouho. Je to pro něj historický okamžik. Vidíte, že s ním objíždí pomalu celé hřiště. Myslím, že je čas, aby ho předal Fleurymu. Ano, je to tak. Marc-André Fleury po roce zvedá Stanley Cup nad hlavu a tento rok je to ještě cennější. Neskutečný výkon Vegas Golden Knights této sezóně. A potrhli to dnešním zápasem a tím, že vybojovali Stanley Cup. Samozřejmě fotka vítězného týmu nesmí chybět. A to by bylo pro dnešní video všechno. Jak vidíte, předpověď hovoří jasně pro Vegas Golden Knights. Já doufám, že to tak bude i v realitě. A jediný, co teď od vás chci, je, abyste mi do komentáře napsali, kterému z dvou týmů fandíte a proč. Takže já se s váma loučím a možná ještě u jednoho videa z NHL 18. Nazdar.